Pražský dopravní podnik nevybral v tendru na dostavbu metra D nejlevnější nabídku. Podle jeho vedení byla prý až podezřele levná. S rozhodnutím nesouhlasí pražští opoziční zastupitelé a chtějí téma výběru zhotovitele znovu otevřít. Dozorčí rada chce naopak probrat, zda někdo neporušil pravidla o mlčenlivosti. Dostavba pražského metra D mohla být o více než 2 miliardy levnější. Dopravní podnik ale v tendru upřednostnil až druhou nejnižší nabídku. Na tuto skutečnost upozornil mimo jiné i člen dozorčí rady a pražský opoziční zastupitel Ondřej Prokop. Za ty 2 miliardy korun by se dali postavit třeba 4 velké školy, stovky bytů, dostupného bydlení, které dneska chybí pro učitele, pro strážníky, pro mladé rodiny. Podle ostatních členů dozorčí rady pražského dopravního podniku tím ale porušil mlčenlivost a smlouvu o výkonu své funkce. Předseda dozorčí rady a náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib tak na pondělí svolal mimořádné jednání s jediným bodem na programu. Tím je nedodržování povinnosti mlčenlivosti. Podle Prokopa jde ale o snahu opozici umlčet. Já si nejsem vědom toho, že bych cokoliv porušil. Já se pouze ptám na nepříjemné otázky, což asi vedení magistrátu dneska vadí. O svolání mimořádné dozorčí rady DPP mě požádali zástupci zaměstnanců dopravního podniku. Je to čistě jejich iniciativa. Jako předseda dozorčí rady jsem dle jednacího řádu povinen jejich žádosti vyhovět. Průběh soutěže na zhotovitele dostavby kritizují i další opoziční zastupitelé. Dopravní podnik se dotázal pouze jednou a tím pádem a pak tu nabídku vyloučil. Já říkám, mohl se dotázat po druhý, po třetí a možná, že by se všechny nejasnosti v nabídce vyjasnily a Pražané mohli získat levnější nabídku. Dopravní podnik nejlevnější nabídku shodil ze stolu prý právě kvůli podezřelé nízké ceně a nesplnění podmínek pro harmonogram stavby. S dostavbou metra D do Písnice se mělo začít už tento podzim. Podle pražského dopravního podniku se ale tady začne stavět nejdříve na jaře příštího roku. Marek Bruna, televize.